A my tady uděláme takovou anketu mezi účastníky toho dnešního krásného odpoledne. Jednak, jak se jim tady líbí, a druhak se každého zeptáme na něco, co s tou cyklistikou tak trošku nebo trošku méně souvisí, že? Vítám v našem lesním studiu hosta nejvzácnějšího, ducha místního lesa. Proč při pobytech na trailech pijete Starobrno, prosím vás? Bylo v akci. Kolik stálo? Si nepamatuju. Nelží. 11.50. Dobře. Jo, jo. Naštěstí se pan Červená, tak doufám, že otázka dopadla na úrodnou půdu a příště uvidíme s něčím chutnějším v ruce. Opa! Vyspovídám jako přespolního. Tak. Tady máme zlatou návštěvu. Doufám, že neodmítnete rozhovor pro naší Beer Haze TV. Mě by zajímalo jako návštěvníkovi jako trošku z regionu, který je trošku dál, jak se vám tady líbí naše lesy, luhy a háje v okolí Brna. Máte tady moc pěkný, no. Potenciál enduristický na hodně velký úrovni. A žlababa dobrý? Žlababa hodně dobrý, no. Doufám, že přijedete i na moji žlababu podobnou. Jo, tady do televize slibuju, že přijedeme i na žlababu do regionu v okolí Krastic. Myslím, že můžu ohodnotit asi jedničkou za fakultu humanitárně enduristickou. Jo, vidíme. Tohle tam pak vyechuje. Klapka, Beer Haze TV, tady reportéři Spíry González a Ramon Ramirez, opět fakci. Pro naši takovou poloakční spíš pohodovou televizi Beer Haze TV. Se vstupem, který zaznamená jeden z nejvzácnějších okamžiků dnešního dne, a to bude předání vítězného piva nejdelšímu skokanovi tady na našem skoku, který nazýváme polo, neboli placenta. Chtěl bych vám tady zprostředkovat hlavní cenu za nejdelší skok. Proč? Protože jste skočil nejdál. Ale já jsem šel jenom kolem, já tady vůbec s tím nemám nic společný. Mě to se vůbec netýká. A proč skáčete nejdál? Proč jste skáčete nejdál? Ty nám to zkazil. Si dáte to pivo k tomu hermelínu. Dobře, děkuji. No. Na zdraví. Na zdraví. Pardon. A tady ta cena. Aha. Takže předáním ceny velmi skromnému skokanovi a závodníkovi, neboli náhodnému kolem jdoucímu. Pěkně, ty! Já jak jsem vás tak poslouchal při dnešním podujatí, tak byste měli takových pár jako marketingových nápadů, jak to tady pokopnout. Ano. Takže kluci, kdybyste třeba jenom jeden nebo dva ty nápady, tak našim divákům jako takový trailer vyzradili. Chodní otec je tady Jirka, takže... Tak samozřejmě tam bylo základní pičky. Radegastovník. Radegastovník. Strom na Kermelstvo plechovky. Ten by tady měl začít růst v téhle sezóně, pokládáme. A pak tady bude jezdit šatle, že? S přední kapotou. Elektro. Boha Radegast. Elektro. A helmi s rohama. Jo. Helmi s rohama, do kterých si budeš dočepávat pivo. Tak jo, tak zeptáme se ještě Danušky, jak si kameruje, jak je tady spokojená, když nebajkuje. Mně se kameruje výborně a jsem strašně spokojená, když nebajkuju. Jo? Proč mi nebolí prdel a tak. Jo, krásně. Tak jo. Prdílkou bych první vstup uzavřel a diváky Beer Haze TV přivítáme v dalším vstupu. Dalším vstupu. Fajn. První otázka, jak ti chutnal párek? Chvalíte mě. Jo, jo. A potíš se v tom detailu, nebo ne? Jelikož dneska zima a chladno, tak ne, prosím. Jo? Pozor, ty jste v Beer Haze TV. Je tady velmi vzácná hostěva, vole, velký strip. Dlouho tady nebyl, tak mě by zajímalo, jak se vám líbí u nás v lese po takové dlouhé době. Nádhera, úplně špica bombová. To jsou správní bajkéři, ti dotávají to srdíčko, ti dojedou bez zubů. Lehký sponzorik Beer Haze TV. A co říkáte na chili omáčku z produkce Huhu, slečno Dano? Je to super. Marakuja. No, vidíte, takže... To je super. 60% marakuja, 30% mango. Jo? Ňám. Vidíte, když budete mít náladu, přijdete za námi do jarního lesa, 60% marakuja, 30% mango.
Ježíš, Kepo, jsi debil, vole, fakt. Jeli pop, flow studenou jak pivo. Jeli pop, flow studenou jak pivo. Smrk v tom plavý jak ryba. Jeli pop, flow studenou jak pivo. Jeli pop, flow studenou jak pivo. Já si jsem haldý a je to lipo. Říkejme z telekou. Loučíme se s vámi a na další vstupy se těšíme v naší Behej TV, v našem lesíčku malém. Já mám křivý řídítka, nebyl mě, nenatáčej mě. Máš mám hlínu v hlubě, kamarád. Ne, mám křivý řídítka, vole. Kdo jezdil na kole dneska? Já bych se k tomu vyjádřila tak, té snídaní. Co snídaní? Já vím, já jsem. Snídali chmel. Chmel? Že snídali chmel? Aha. Chápeš to? A to byly kteří přesně, protože ukáž na ně prstem, protože většina lidí podle mě snídala bavorské vdolečky. Párky. Tady všichni chmel? A kdo hulil? Kdo hulí, ten umí, ne? Kdo hulí, ten umí. Je marihuana, já jsem si všel. Lékařská. Půlka světa nemá co do huby, a druhé půlce vadí tráva. Lenčka ještě lezu, banku nespravila, ženy a děti doma netrápila a celkově marihuana je prostě skvělá. Yes!